Českobudějovická společnost Data Partner se již více než 15 let zabývá vývojem a dodávkami řídících informačních systémů. Její působnost je velmi široká, od běžného monitorování energií až po jaderný výzkum. Z těch systémů měření a regulace je zajímavý, například jsou zajímavé řídící systémy pro experimentální jaderné reaktory, kde se zabýváme hlavně problematikou měření neutronového toku, zvanou X-Core. V jednom ze svých projektů se společnost zaměřila na vývoj softwarové aplikace, která usnadňuje řízení procesu svařování zejména kovových a mostních konstrukcí či potrubí v návaznosti na nové evropské normy. Program sleduje kvalifikace svářičů, jejich certifikátů, platnosti jejich certifikátů, sleduje kvalifikace postupu svařování firem, svařovacích postupů, eviduje kontroly, které se na zakázkách provádí, a veškerou tu dokumentaci dokáže nakonec zaarchivovat a vytvořit CEčko, které CE prohlášení, které musí každý výrobce k svému výrobku doložit. Aplikace, jejíž vývoj si vyžádal bezmála 5 milionů korun, je podnikatelským projektem roku 2013 v kategorii ICT a strategické služby.